Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Kingdom New Lands. Výborně, máme postaveno. Čekáme v podstatě jenom na ten krvavý měsíc, který ale mám takový neblahý pocit, asi přijde z téhle strany. Takže bychom se tady ještě více opevnili. Možná postavíme druhou věž, protože to přinese... Tam zabíjí ty králíky? Králíky zabíjí. Opevníme se pořádně. Vy nemáte žádný peníze? Jak to, že nemáte žádný peníze? A postavíme, vycvičíme, trénujeme ještě nějaké lučišníky. Ups. Už jenom mi to tady padá. To je super. Jsem potřeboval. Protože přijde určitě velký útok. Ještě tady naverbujeme možná někoho v tom táboře, tady by mohl někdo už být. Není? Není! Kde se flákáte bezdomovci? Vždyť nemáte nic na práci. Tak. Večer se blíží. Ještě teda nic nepřijde. Devátý den, respektive devátá noc. Říkám si, jestli tam naverbovat rytíře doleva. Ale myslím si, že to je možná zbytečný. Hele, proč hoši tady necháte toho králička tak jako... Au! Ups. Tak, palte. Tohle je takový test. Takový drobný test. Možná, víte co? Možná já upgradeuju tu zeď ještě. Jasně, upgradeuju tu zeď a musím ještě jednou lučišník, aby to chtělo tam. Určitě. Tak, tady dostaneme peníze. Díky tomu upgradeujeme zeď. A uvidíme, přežijeme to. Určitě to přežijeme. Musíme to přežít přece. Tak a potom, jak se zmátoříme, zase dáme dohromady... desátý den. Jak dáme dohromady naši obranu zpátky? Jo, počkej, já tady mám rytíře vlastně. Jo, já tady mám jednoho rytíře. Co to bylo za ten... Co to je, kam to střílí? Aha, nemám peníze. Jakmile pak nějak zase vybudujeme zpátky obranu a všechno, tak se vydáme na ten portál vpravo. Zautočíme. Tak, tohle se tady musíme postavit. Vylepšíme tu zeď. Výborně. Kolik je tady lučišníků? Tady není moc lučišníků, ale. Tady fakt není moc lučišníků, to je ale docela blbé. Tady jsou tři, ty černí, jeden tenhle a to je všechno. A pak jsou tady dva na věži. To je katastrofální stav tady. Já potřebuji víc lučišníků. Problém je, že oni jdou všichni... Hele, tenhle jde doleva. Ještě by tady měl být jeden vidlák, ne? Není tady vidlák? Jednou jsem tady viděl někde. To je dobrý, jak tady roste ta travička. Trošku. A ten kůň se tam může napást. Nemáme tady. Počkej, tak no jediný peníz, poslední svůj peníz dám tomuhle, protože ten mi přinese aspoň nějaký peníze zítra. A to budeme potřebovat rozhodně. Ten stav je docela špatný. Ve smyslu, že nemáme žádný peníze našetřený, nemáme nic. To je docela blbý. To je docela hodně blbý. Počkej, tady jsou dva. Dobře, hele, tady máme nějaký peníze. Super. Hoši, lovte. Jo, ty bláho, ty jsi dobrý normálně, ty musíš přežít. Je zajímavý, že teďka, jak jsme to tady vykáceli, tak tady narostla tráva. A jo, jsou tady ty paloučky a rodí se tam ty králíčci a tak dále. Je zajímavý ovšem, že minule, když jsem to hrál, tak jsme to taky vykáceli a byla tady jenom pustina. Prostě žádná tráva tam nerostla. Co zajímavý. Těžko říct. Nemáš nic, jak to... No proto, hele, jak se mu nechtělo. Hoši. Už se to blíží, máme zeď. Velkou zeď, snad ty lučišníci, no oni to pomalu asi nepřestřeli, ale ty bláho. Máme nějakýho ještě volného. Máme ještě nějakýho volného sakra. Třeba nějaký lučišníka.
potřebuju tady naverbovat toho jednoho. No teď otázka, z jaký strany ale půjdou. Teoreticky by měli... A počkej, proč já jdu sem? Teď jsem si uvědomil, že vlastně minule šli zleva, ale teďka by mohli jít třeba i zprava. Kdo ví? Kdo ví, jak půjdou? Tak oši. Bráníme. Nic se neděje. Počkej, nebo to je... A, dobře, je. Je ten měsíc. Útočej. Otázka, jestli to budou tihle pěšáci jenom. A nebo jestli zautočej i nějací už... Nový. Počkej, to bylo všechno? To bylo jako vše? To je nějaký... podezřelý. Kdybych já si aspoň pamatoval, v jakém dni jsem dělal já ten útok minule. Dobře, hoši. Jdeme, my se vydáme teda na útok. Pojďte. Ještě? No, zase to nemůžeme přehánět, protože musíme... Počkej, já tady nemám tu vlajku na ten... Ne, what the hell? Já je nemůžu poslat, protože tady není vlajka. Protože tady to není vykácený. Ne, protože jsem mu neměl... Ty, on to pokácí, ten stavař. Tím zanikne tahle ta osada. A tím ten zlaťák, který se mu dal, je úplně k ničemu. Do prkínka zelenýho. Normálně to bych se na to... Pojďte. Musíme postavit tohle. Tím vznikne... Tohlensto. A já je můžu poslat, ale já jsem o zlaťák chučí. Ne, dejte mi ten zlaťák. Dobrý, tak naše... Náš útok teda příliš nevychází. Čekejte, To by mělo stačit. Dva pošleme, to by mělo stačit snad. Dělej, koníku, vydrž. Rychle, běžte, dožiňte je. A musíme zpátky ještě. Tam bude mít ještě někdo určitě nějaký peníze. Počkej, ty máš peníze, ne? Nemáš. Co tady děláš vůbec? Jo, to je až příští den. A tady máš někdo peníze, tak pošleme ještě jednoho. Ty máš určitě nějaký peníze, že jo? Dělej, nemáš. Ty máš peníze. Dej to sem. No výborně, ty máš peněz. Ty máš peněz jako želez. Šup. Zpátky. Musíme. Ne, koň unaven. Ach jo. Už zachází slunce. Ty bláho! Naše organizace je poměrně chabá. Pošleme tam ještě jednoho rytíře. Tak. Tady ty dva naverbujeme. Pojďme se podívat na ten útok. Jak to probíhá. Jestli to vůbec nějak probíhá, jestli tam vůbec dojdou. Teď by se neměli útočit, že jo, ty démoni. Teď je vlastně po temným nebo krvavým měsíci. 11. Takže teď by měl být klid. Případně jenom nějaká malá vlna, nic závratného. Ty běžej, ty to... A tady už útočej. Palte. Výborně, zásah. A, bortí se to. Ty šípy, jak z toho odpadávají. Tak. Výborně. Škoda, že ho nezastřelej toho démona dřív, než narazí do toho rytíře. No, tady se to povedlo. Paráda. Tak. Pará... No, krásný.
Jenže teďka teda zaútočí, teďka teda bude útok, že jo, asi, jak jste mi psali, že bude krvavý měsíc. Dřív to bylo tak, že jakmile jste zničili portál, tak z něho vypadla armáda prostě. Boom a vypadla z něj armáda. Tak to bylo takový, nevím, byl to taky divný, nějaký nepříjemný, že okamžitě na vás zaútočil ohromná armáda démonů, která víceméně převálcovala tu útočící armádu a pak zdecimovala tu základnu. No, teď by teoreticky měli útočit. Tady musíme pak, no vlastně už nemusíme tady upravit tu zeď, ta zeď už je jedno, protože tam už není žádnej, hele, zlaťák. Tam už není žádnej portál a nehrozí tam nebezpečí, takže my tady akorát budeme muset opevňovat. To znamená, tady postavíme, budeme vylepšovat tu zeď, teda tu věž ještě. Uvidíme, jestli to jde, protože následující úroveň je, že jsou tam tři. To vypaluješ moc, pálíš moc brzo ty, čeče. Musíš vydržet. Nice, tak to byl, lítající, věž, palte, věž, palte, oni si je nevši. Ne. Dobrý. Akorát by nemusel střílit tím katapultem na tu naši zeď, jako to je, ne, vodí, jo. Super, přežili jsme. Nice, přežili jsme. Super, obrana vydržela, ještě že jsme upgradeovali tu zeď. To se opravdu hodilo. Tudíž dnes my můžeme začít trošku tady pracovat na farmách. Pokácíme. Tohle zatím nechám. Uvidím, zdali pak bude potřeba taky pokácet, ale obávám se, že jo. Abychom se dostali na tu farmu, abychom mohli tu farmu postavit. To se obávám, že bude asi potřeba. Tak. Zatím nic. Mě se toho nechce zbavovat, protože tady je tábor, že jo? Proč? Uvidíme ještě zkusím odjet trošku dál a zase se vrátit. Ne, prostě to musím zbourat. Ach jo. Ale potřebujeme to, abychom měli víc peněz, abychom rychleji vydělali a rychleji se odsud dostali, protože ty vlny budou čím dál tím horší. Tak, ježiš, vy tady necháváte zlaťáků? No, on byl krátký den, protože ten krvavý měsíc byl i přes ty krásu, dobře vy. Byl i přes den. Tak, to byste měli zvládnout hodně rychle, když se trefíte někdy, možná, no, výborně. Tak, ne, počkej, ne, můj, ne, au. Tak dobrý, tak abych zachránil jeden, tak jsem ztratil dva. To jako byla nečekaná druhá vlna, oni se někde zasekli, asi měli hlad. Dostali hlad, zasekli se někde na jídlo, dostavili se a... Jo, dobře, tak jo. Ale tak to zkusíme vykácet i tady. Uvidíme, zdali pak se to tady trošku rozšíří. A potřebuji verbovat, takže musíme se dostat k těm kempům. Nejhorší je, že nejvíc farem je tady na téhle straně samozřejmě. A tady se mi stavět nechce. To by bylo moc. Opičkej, tady je. Aha. Zničit ten portál nebo ho nezničit? Toť otázka. Protože když ho nezničíme, nebo takhle, když ho zničíme, tak co nám to... V čem nám to pomůže, v čem nám to prospěje? Úplně nevím, v čem by nám to tak mohlo prospět. Tak, máš nějaký prachy? Nemáš žádný prachy? Vy máte prachy? Vy nemáte prachy? Dobře. Budeme upgradeovat tohle, nebo ještě ne? Ne, postavíme tam tu farmu už.
aby tady ty farmáři, který jsme si tady naverbovali, nestáli jen tak zbytečně. Nalevodí. Hele, díky. Díky, ale kde jsi vzal ty peníze teda, to nevím. Bych potřeboval trošku přesunout armády nalevo. Tábor zmizel, což je teda škoda. Což je teda velká škoda. No, tady začneme teda pak stavět tu loď. Kde je druhý tábor nějaký? Teda tábor. No, tábor, ale hlavně farma, že jo. To bude někde až tady vzadu. Počkej, tady se napaseme. Uvidíme, co se nachází za tím portálem, který jsme zničili. Třeba tam bude. Já jsem tam byl vlastně, že jo? Já jsem tam vlastně byl, ale tam už žádný tábor nebyl. Počkej, tam už žádný fakt tábor nebyl. Ne, je tady. Ale to je daleko hrozný. To je hrozně daleko. Tady další most. Ty bláho, my než tam dojdeme. S tou lodí, než oni tam dotlačej. To mi neříkejte. No, teoreticky, no. My to vlastně můžeme. No, nemůžeme to urychlit. Tu loď nemůžeme urychlit. Můžeme urychlit maximálně ty rytíře, kteří tam dojdou, což je jedno, protože ty rytíři jdou sami o sobě rychlejc, ale stejně, když jdou s tou lodí, tak jdou rychlostí té lodě. Takže to v podstatě jedno. Já jsem si myslel, že prodloužíme ty naše hradby, že jo? Tu naši zeď prodloužíme do dalších OK. Já tady můžu něco postavit. Oho, já se obávám, že toho budu litovat. Počkáme trošku, až se koník. Co to je? To ne, jako snad tam nepostavíme zpátky ten portál, ne? Zase takový altruisti jako nejsme. Ty tábory mě štvou. A nejhorší je, že na levé straně není žádný tábor. Tam jsou tábory až za tím portálem. Takže pokud budeme chtít verbovat, tak musíme zničit ten portál. Ta hra mě nechutně nutí dělat věci, které dělat nechci. A to se mi nelíbí. To se mi fakt nelíbí. Ach jo. Těžko říct, jestli bychom přežili jenom čistě z lovu. Peníze nemáme. No, výborně, ale to byl zásah na poslední chvíli. Stejně bychom museli. Tady byl zase útok. Máte něco? Ty bláho, vy toho máte, vy jste dobří. Vy jste dobří, pánové, vy jste lovci. Tak bych vás potřeboval víc teda. No, jde ale o to, že já když tady postavím zeď, nebo když tady postavím věž. Dobře, věže by ještě šly, ale když tady postavím pak zase zeď tady. Někde, kde je další zeď. Prostě někde tady třeba tamhle další zeď. Tak celá tahle ta část. Všechny tyhle ty mítinky, paloučky a tohle to zmizí. Vlastně by to, za hradbama to není nikdy. Co jsem si tak všiml. Takže já se v podstatě jako nemůžu úplně prodlužovat někam do nekonečna. Budu se tady opevnit pořádně na maximum, co to jde. Lučišníka dalšího vezmeme, běž doleva, hezky, super. Tak, tady farmaříme, tady postavíme tu lepší farmu. Tak. No a tady budeme asi dál kácet, protože proč ne, že? A tady už nemůžeme. Podíváme se doprava. Co se to tam vlastně postavilo? Co je za den?
14, ou. Ne, ještě ne, až příští, bude temný měsíc, nebo krvavý měsíc. Možná bychom si mohli upgradeovat ty lučišníky, aby to bylo trošku snazší. To jsem zvědavý teda, co se tam postavilo. Protože minule jsem si toho nějak nevšiml a teďka mě to docela zarazilo. Jsem si říkal, jako, že znova postaví ten portál tam. To bylo divný. Co to je? Bliká. Au, to má nějakou omezenou dobu. Můžu znova? To je hvězdná brána. Sedmý symbol zadán. Červí díra vytvořena. Tak to se zase asi budu muset kouknout na nějakou Wikipedii, abych vůbec věděl, co to je. Protože mi to vůbec tady... zatím to vypadá jako nějaký. Jakože můžu prozkoumávat. Můžu dělat průzkum, ale už to nefunguje. Bůh ví, co to bylo. A Bůh ví, jestli jsem to náhodou nepoto. Což je taky dost pravděpodobný, že jsem to poto. No. My se musíme vrátit zpátky. Tady zkusíme nahnat tady to. Dobře, tak myslel jsem, už jenom dva máme. Myslel jsem, že se nám podaří všechny tři. Ale to se nám nepodaří nikdy, tak aspoň jednoho. Aspoň jednoho, opatrně. Smíme ho vylekat. Tak, co tady? Dáme na dva. Ať nežeru na dva. Hele, už jsou tady zase dva. Tak super, neženem to. Ne. Ach jo. Tak to se nám nepodařilo. To se nám nepovedlo. Nevadí, helejte se. Protože pro dnešek je to stejně všechno. Jak to, že tady jenom jeden farmář? Kde je ten druhý? Kde je ten zbytek? Co dělá zbytek? Proč nefarmaří zbytek? Ach jo. Pro dnešek je to všechno, prosím pěkně. Dámy a pánové. A... já vám moc děkuji, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom New Lands. No a my se uvidíme zase někdy příště. Evidentně při krvavém měsíci, protože bude krvavý měsíc. Tak čau.